Dopisy sobě a tobě. Dopis první. Je to už možná 15, možná 17, možná přes 20 let od mé první sabotáže. Šli jsme na rešerži do objektu s takzvanými brojlerovými kuřaty. Dostali jsme se dovnitř a hala byla prázdná. Kolega se otočil a odcházel pryč. Já jsem stál, myslel na všechna ptáčata, která tady žila a zemřela, a na ta, která přežila jen pro transport a jatka. Kolega čekal u dveří. Dostal jsem vztek, stejně prázdný, jako byla ta hala. A začal jsem rozbíjet všechno, co rozbíčlo. Napáječky, krmítka, zářivky, vypínače, dveře, o zeď opřené pytle s cementem, ze zdi elektrické vedení, cokoliv. Něco jsem rval rukama, něco rozmlátil páčidlem. Kolega se vrátil a rozbíjel se mnou. Necítil jsem se lépe ani hůře, nebylo v tom žádné zadosti učinění. Jen jsem nedokázal odejít a nechat věci, jak jsou. Vždyť za pár dní přivezou další ptáčata. Budou se tady potácet se zmrzačenou genetikou, křičet bez mámy, navzájem se napadat, umírat a přežívat. Dopis druhý. Jsme v zajetí polopravd a lží. Člověk je vytváří, krmí, obléká, rozšiřuje, kam až dosáhne a na co a na koho dosáhne. Z těchto polopravd a lží se rodí další, z nich další, a různě se uzlují a motají, a to je náš svět. Naše vězení, náš pracovní tábor, naše tržnice, naše popravčí linka, náš gordický uzel. Jsme v různých celách, my zvířata, s různými tresty, různými úlevami a různými bonusy. V klecích, na řetězu, s volným výběhem, na chov i na odstřel. Máme svůj vězenský řád, svůj systém, který se mění společně s námi. V tento okamžik a na tomto místě je to výsledná extrakce byrokracie, plutokracie a demokracie. Byrokracie je mechanizace života, kontrola pohybu pomocí pravidel. Je to razítko a pendrek, tedy základ státu. Plutokracie je kontrola bohatstvím. Všechno má svou cenu, čas jsou peníze, čím více mám, tím více jsem člověkem. Demokracie je kontrola pomocí kalkulace. Učí, že jedno dobro má stejnou hodnotu jako jedno zlo, dvě zlá mají větší hodnotu než jedno dobro, dvě dobrá mají větší hodnotu než jedno zlo. Nerozlišuje podle moudrosti, soucitu ani podle hlouposti nebo trápení. V teorii jen podle počtu, v praxi podle těch, kdo o počtech rozhodují. Tento způsob společenské smlouvy zdá se mi poněkud nešťastným. Dopis třetí. Co se stane, když svoje otázky, odpovědi, jejich výběr a ověření začnu hledat a zkoumat a zkoušet mimo vězenský řád? Když jej vědomně opustím od stolu i od lože. Když najdu díru v plotě, nebo ji udělám a protáhnu se ven, nebo plot přelezu. Nemám žádnou mapu, nemám navigaci, nevím, co mě čeká. Poběžím skal a stepí, divočinou, hladový a roztrhán. Chytí mě, nebo se vrátím sám, nebo zahynu v nedostatku sil. Nebo najdu jiné, lepší místo. Místo, kde upřímnost a něha mi budou samorost. Vím, že když zůstanu, budu jen chcípat a dívat se, jak chcípají jiní. Vím, že ti, kdo tvrdí, že není nic jiného neznají. Budují si vězenskou kariéru a mluví o tom, že jediná svoboda je od plotu k plotu. Seru na to, mizím pryč, seru na hybris i nemesis. Dopis čtvrtý. Slunce je za obzorem, nebe hvězdnaté,
Vzduch páchne po hnoji a močůvce. V chlévě se narodilo telátko. Oči má černé tak do hloubky, že nelze dohlédnout. Dýchá stěžka, chraplavě. Nebyl to lehký porod. Krávy se mohou dožít i 21, 20 let. Tahle máma má 4 roky, druhé telátko, ale už končí. Bolavé klouby a hřbet, zánět mléčné žlázy. Telátku se zastavil dech. Muž v montérkách, žena s šátkem schovávajícím vlasy, oba v gumových holinkách. Zvedají telátko za zadní nohy, drží je hlavou dolů a houpají s tělem bezvládným, aby uvolnili dýchací cesty. Pomohlo to. Žena bere kýbl se studenou vodou a vylévá ji na telátko. Máma leží na betonu s trochou slámy, unavená, telátko ji nezajímá. Měla by vstát, začít je olizovat, jemně postrkovat hlavou, pobízet ke zvednutí, nabízet vemeno k prvnímu napití, ale nechce. Žena bere lopatu a silně ji udeří přes vyhřezlou dělohu. Kráva zabučí a snaží se vstát, ale ani bolesti nedokáže postavit na nohy. Kolem nohy omotají řetěz a traktorem vytáhnou ven k hromadě hnoje. Tam ji nechají. Bude umírat a dívat se na hvězdy. Protože jediný způsob, jak uniknout řeznickému noži, je zemřít dříve, než se zařízne. Telátku zavěsí do pravého ucha kovovou a do levého plastovou, žlutě zbarvenou známku s kódem České republiky, identifikačním číslem a logem Českomoravského svazu chovatelů. Už není telátko, udělali z telátka stroj na mléko. CZ 953 189134. Dopis pátý. Někteří kanibalové věří, že když snědí svého nepřítele nebo jeho část, že na ně přejde jeho síla. Je to tak rozdílné od toho, jak jsme se většinově naučili žít mezi sebou, jak svou moc a sílu získávají bankéři, politici a jejich náhončí, jak je získávají všichni, kdo kšeftují, ať již s hmotným či nehmotným, bez ohledu na to, čím se zaklínají, právě zvířat, rodinou, volným trhem, spravedlivým řízením světa, sobeckým genem nebo memem, přírodou. Pořád kolem sebe vidím, jak někdo okusuje a požírá někoho jiného. Síla získaná takovým způsobem ubližuje a já ji nemusím a nechci. Je jako kámen, který mrzačí toho, kdo je kamenován, i toho, kdo kamenuje. Nezáleží na tom, jestli je nebo není posvěcená zákony, bohy, tradicemi nebo jinými, bubáky a přeludy. Dopis šestý. Když hladím prasnici, která přetéká v porodní kleci, když sedím opřený o jateční zeď a poslouchám nářek obětí a pracovní den nájemných vrahů, když vidím tatínky, maminky, děti s nákupním vozíkem plný mrtvých zvířat, když vidím vedoucího lovu, jak při výřadu zajíců nebo prasat děkuje střelcům za účast, když nechám běžet lišku, kterou jsme vzali z kožešinové farmy, když beru slepici z klece a pak se dívám, jak se rozlíží v trávě, poprvé cítí vítr a slunce a snaží se je pochopit. Neptám se po právu ani povinnosti. Nehledám spravedlnost, nezajímá mě zákon. Nejvíce ze života člověk utrácí, když oklamán zdáním důležitosti hasí, co nehoří. Je mi zbytečné přemýšlet a otravovat si čas otázkou, jestli má voda právo nebo povinnost téct.
Stejné je to u mého práva na život nebo povinnosti žít. Voda teče, já žiju. A jiná zvířata v tom nejsou jiná. Zákon vždy vytváří a ze své povahy nemůže jinak kontrolní, donucovací a trestající matrix. Neumí víc, než rozdělit neštěstí na legální a nelegální a stejným způsobem rozděluje i násilí. Jedno posvěcuje a druhé proklíná. Je to názorové bludiště, kde rozhoduje moc a její potvrzení. Je vynalézána na utajovaném dogmatu, že násilí zastaví násilí a jiná alternativa není. Jako bychom se mohli rozhodovat pouze mezi Skylou a Charybdou. Dobrou zprávou je, že tohle dilema nemá důkazy. Nikdo neví, jestli to je nebo není všechno, co máme a můžeme. Dopis 7. Přečetl jsem si na různých webech a tričkách, že rokem veganského života zachráním 365 nebo 198 nebo 100 nebo 9 zvířat. Základní chyba tohoto sdělení není v číslech. Je v tvrzení, že veganství zachraňuje zvířata. To je zjednodušující a zavádějící propagandistická zkratka. Veganství není o záchraně zvířat, ale o jejich neohrožování. Když budete mezi lidmi, kteří vás znásilní, zmrzačí, zabijí nebo za to někomu zaplatí, nebo budete mezi lidmi, kteří nic z toho neudělají, poznáte rozdíl? Pokud ano, víte, co je veganství. Lidé, kteří říkají, že v pomoci zvířatům na veganství nezáleží, že překáží, že by se mělo dát stranou, v podstatě říkají, že nezáleží na těch, kdo neubližují. Dopis 8. Na krátkou chvíli a pro lepší pochopení představím si svoje veganství jako živého tvora, vnitřní zvíře. Může se narodit i zemřít, může být zdravé, nemocné, hladové, raněné, unáhlené, podvyživené, silné, prodejné, retardované, moudré, cokoliv. Myslím, že hodně záleží na tom, čím svoje vnitřní zvíře krmím. Jak s ním jednám, jaké má ve mně životní podmínky. Nechci, aby moje vnitřní zvíře bylo módní záležitostí. Povrchní v poctivosti, hluboké v předstíraných pózách. Pár týdnů, aby bylo vidět v každém časopise a každém kšeftu, a pak najednou bylo směšné, protože móda se mění a diktuje povolné většině jejich životy. Nechci, aby bylo obchodní společností, aby analyzovalo nabídku a poptávku a podle nich se rozhodovalo, aby myšlení mělo regulované a deformované trhem, aby bylo atraktivním produktem s hezkým balením a levnou cenou. Nechci být šťastný, když získá dobré místo na regálu v obchodním centru poblíž konzervy s rozemletým prasetem. Nechci, aby bylo PR agenturou. Nechci mít logo a image přizpůsobené tak, abych s nimi mohl efektivně manipulovat v rámci vytváření souhlasu. Aby upřímnost a soucit byly figurky na šachovnici, s kterými musím táhnout chytře, takticky manévrovat. Nechci, aby moje skutky měly hodnotu v divácké atraktivitě a mediálním pokrytí. Nechci, aby bylo náboženským institutem, aby vytvářelo dogmata, slova a skutky, o kterých se nepochybuje, rituály, normativní stereotypy, které učí vžít se a stotožnit se svou rolí, modlitby, které si pletou člověka s nástrojem.
Nechci, aby se rozdávalo jako plyšová hračka, protože to, co se děje zvířatům, není plyšové. Nechci, aby mlčelo o viníkovi z obavy, že se bude cítit vinen a raněn a přepaden ve své komfortní zóně. Nechci, aby bylo součástí hnutí, pokud je jen místem, kde se můžete schovat, navzájem se potvrzovat, snít o budoucí expanzi a odkud můžete vyjíždět na různé misie nebo křížové výpravy, prostě dobývat po dobrém či po zlém. Nechci, aby bylo v showbiznisu, aby vyzvrátilo všechno, co nepobaví, nemá sledovanost nebo se špatně prodává, aby zábavu používalo jako klapky na oči. Nechci, aby politikařilo, žebralo u mocných, lichotilo zákonotvorným, pyšně se prsilo, že se nebojí ušpinit a upsat duši, že účel světí prostředky. Jakoby prostředky neměly vliv na směr a cíl. Nechci, aby krmilo z růdu a propagovalo její krmení v domnění, že ji tím promění. Protože zrůda se nezmění tím, že je krmená, jenom zesílí. Ale já se změním tím, že ji krmím. A obávám se, že to není jediný závažný, nežádoucí vedlejší účinek. Nemám potřebu polemizovat ani konfrontovat se s těmi, kdo mají veganství jako módní záležitost, obchodní společnost, PR agenturu, náboženský institut, plyšovou hračku, showbiznis nebo jako krmení pro zrůdu. Jen nevidím důvod předstírat, že patříme k sobě a říkám i proč. Dopis 9. Život není nic víc než improvizace. Reagujeme na to, co se děje, jak nejlépe umíme a snažíme se jej přežít. Ve svých fantaziích vytváříme příběhy o tom, že je nějaký účel a smysl toho všeho a snažíme se jej kontrolovat morálkou a poznáním. Jako člověk jsem se narodil ve směsi dobrého a zlého. Neukončený, proměný, otevřený, nejistý. Ve společném hrobě, s kameny, stromy a ostatními zvířaty, čekám, až rozpadnu se v prach a nevím proč. Jsem schopen být ku pomoci jinak, než jen jako topící se topícím. Jsou věci, které jsou v mých silách a k těm jsem vybaven. Dokážu být sám, v mlžném oparu poslouchat trávu růst, nebo se nahý hřát na slunci, nebo propíchat pneumatiky autům na jatkách. Dokážu být s jinými, grilovat cuketu nebo lilek, spolupracovat při záchraně zvířat i kácení posedu, sdílet svou radost, nářek, únavu, vztek, štěstí. Mám instinkt, díky kterému mohu jít i tam, kde je rozum v koncích. Mám empatii, tedy schopnost vcítit se do situace i do jiných zvířat. Schopnost, díky které mohu překročit sám sebe i svůj vlastní živočišný druh. Dopis 10. Jakoby nestačilo, že jsem člověkem, ještě jsem člověkem mezi lidmi. Jsem alespoň někdy v něčem symbiont v množírně různých představ a zájmů. Někdy vzájemně výhodných, někdy nevýhodných, někdy pro někoho výhodných a pro někoho nevýhodných. Někdy parazitujících, někdy neutrálních, někdy konkurujících. Vždyť kolik se toho děje a nepochází ode mě, ani z potřeby života. Jen z výsledků a představ jiných symbiontů a různých kombinací. Jakoby nestačilo, že jsem člověkem a člověkem mezi lidmi, ještě jsem člověkem mezi příliš mnoha lidmi.
světelný a hlukový režim nastavený na 24 hodin denně. A nám chybí tma a ticho. Žijeme na těsno pár kroků od slepic v bateriových klecích. Je nás tolik, že si nemůžeme nepřekážet. Snažíme se udržet svůj prostor, aspoň trochu roztáhnout křídla. Někdo se schovává, někdo vzteká, někdo mlátí a klove kolem sebe. Někdo utíká, někdo má hysterický záchvat, někdo depresi. Silnější přežívají na slabších. Dopis 11. Člověk je jediný tvor obdařený rozumem. Jediný s nesmrtelnou duší, nebo racionální duší, nebo duší vůbec, ať už to znamená cokoliv. Jediný tvor schopný jít za hranice smyslů, jediný vědomí si svého bytí, jediný, kdo používá nástroje, jediný, kdo se směje, jediný, kdo je schopen lásky a nenávisti, jediný schopný sebereflexe, jediný se sdíleným směrem, pozorností a záměrem. Když slyším takové a podobné, ať již minulé či přítomné, bludné kameny, říkám si, tenhle člověk musí být strašně osamělý. Jsem rád, že to nejsem já. Je toho tolik, na co je jediný. A každou chvíli se mu něco z jedinečnosti hroutí pod rukama. V jeho světě je mu všechno živé, podřízené, jako pánu a hospodáři. Panuje nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem, nade vším živým, co na zemi se hýbe. Patří mu každá bylina nesoucí semena, je každý strom, na němž rostou plody se semeny, jak kdo si napsal v knize Genesis. Myslí, že na světě je mnoho mocného, nic mocnějšího člověka, neboť dokáže zemi pluhem rok co rok sužovat, doléček úskočný chlapá bystrého ptactva rod, loví divokou zvěř a tvory žijící v hlubinách, jak napsal Sofokles v Antigoně. Učí, že pro něho existuje nebe i země i moře a celé stvoření, jak píší v katechismu katolické církve. A většina, bez ohledu na svůj cech a cejch, tomu věří a v souladu se svou vírou i žije. Všechna tato slova jsou jen další bludné kameny. A člověk se vychovává, aby je uctíval. Vidí v nich lepší svět, pravdu, moudrost, spravedlnost, zákon, závazek i dar. Takovému člověku je člověk zlatým teletem. Falešnou modlou, které nosí oběti, zápalné i pokojné. Všechny hranice mezi sebou a ostatními zvířaty, které člověk nalezl, jsou jen čáry na mapách a sportovní fetišismus. Různé dresy, handicapy, schopnosti, pověry o stupních vítězů a zaříkávání medailovým pořadím. Kdo má nejrychlejší běh, nejhlubší ponor, kdo vítězí počtem neuronů na 10 deka mozku, kdo koho zmlátí nebo obehraje. Dopis 12. Když zvíře na jatkách zabijí, rozmontují je na maso, kůži, kosti, vnitřní orgány, krev, tuk a odpad. Do kšeftu jede 98% zvířete. Z toho průměrně 55% na jídlo. Zbytek se využije jinak. V plastových sáčcích, pneumatikách, biopalivech, betonu, asfaltu, pastelkách, nátěrových hmotách, filtrech cigaret, nábojnicích, dynamitu,
hudebních nástrojích, bla, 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 bla. Nadrobili a rozmixovali je do našich životů, naúčtovali v daních, naordinovali pocit mouchy zápasící marně v pavučině. Tak, jak žijí mezi lidmi, mezi kterými žijí ve světě, ve kterém žijí, neumím žít v absolutních hodnotách. A znamená to, že jsem špatný vegan? Pokud ano, raději takto, než okrádat jiná zvířata o život a ubližovat i tam, kde nemusím. Být jen kolem jdoucí. Mávnout rukou nad kohoutkem drceným v líhni, nad koněm vykrveným na jatkách. Nad bažantem střeleným pár vteřin po vzlétnutí, nad potkanem na plátky nakrájeným v laboratoři, nad medvědem zesměšňovaným v cirkuse, nad činčilou staženou z kůže, nad kotětem utopeným v kýblu, nad polámaným cvrčkem v plastové krabičce ve Zverimexu. To je vše, domluvil jsem. Všechno. To je všechno. Jo? Takže jestli jsem sám, ale tak nějak jsem doufal, že bude možnost se tě na rok, které se zeptat. Myslíš, že bylo nějaké otázky? Já vím, že zvykem po něčem, co se říká, přicházet z diskuzí, ale nemyslím si, že to je vždycky úplně dobrý nápad. Myslím si, že mnohdy mezi tím, co je řečené a mezi diskuzí, by měl být nějaký prostor, který umožní to, aby vlastně ty věci dozněly a aby se vůbec bylo na co nějak smysluplně ptát. To za prvé. A za druhé, já jsem před pár lety přestal moc komunikovat ve slovech, a spíše jsem se pohyboval v nějakých pocitových obrazech. A nevím, jestli bych dokázal na otázku, která by měla pro mě nějaký význam, odpovědět hned takhle, tak, jak bych na ní odpovědět měl. Jo, to opravdu jakoby nevím. Jo. Možná jakoby bylo rozumnější, jestli třeba někdo z vás chce sám o sobě reagovat a něco k tomu říct. Nemusí to být ani vůbec jakoby dotaz směrem ke mně. Vůbec ne. Nic. Jo, ano, berte to s tou diskuzí spíš tak, že já mám opravdu jakoby já mám respekt k tomu, k těm otázkám a k tomu, abych je odpověděl dobře. Moje žena může potvrdit, že převést se do srozumitelna na dnešní den bylo pro mě hodně náročné. Jo. Takže vám děkuji za pochopení.